Zdravím všechny, vítejte opět na mém kanále ve středu 14.11. jsme měli trh v červených číslech, bylo to opravdu opět slušný sešup, ovšem zase ne nic tak zásadního, na co bychom nebyli zvyklí, nebo aspoň většina z vás. Pojďme se teda podívat na graf, jak to vlastně vypadá z dlouhodobého ročního hlediska, konkrétně Bitcoin sám o sobě. Tady už vidíme týdenní graf a tedy když se na to podíváme, tak ten sešup je docela markantní. Samozřejmě v rámci jednoho týdne hodně markantní, kdy se dlouhou dobu nic nedělo. Když tam dáme jeden měsíc, tak je to v podstatě to též. Furt je vidět, že je to velký pohyb, a když tam dáme tříměsíční graf, tak vidíme, že takhle velký sešup byl naposledy 5. září, a když si dáme roční graf, tak vidíme, že jsme se dostali vlastně cenově na úroveň října 2017, de facto před tím velkým skokem nahoru na přelomu roku, tudíž tohle je v celku, se dá říct, že jsme stále v medvědím trhu, v bear marketu, a nikdo neví, jak dlouho to bude pokračovat. Ti z vás, kteří se rozhodli nakoupit předtím, tak teď asi jen vyčkávají, a ti z vás, kteří ještě nenakoupili nic, tak se jenom radujou, že mají v případě zájmu ještě lepší příležitost, ještě lepší cenu. Co ještě stojí za zmínku, ti bystřejší z vás si určitě všimli tady na CoinMarketCapu, že XRP se sadilo Ethereum a je na druhé příčce, Ethereum je na třetí příčce. Podle tržní kapitalizace XRP má o necelou miliardu víc než Ethereum, což se ale zase opět může rychle změnit, ale nicméně neděje se to tak často, že by tyhle ty kryptoměny v první pětce se jakoby přehazovaly mezi sebou, co se týče tržní kapitalizace. Dále tu mám zajímavý článek ze Zero Hedge, proč se to tedy všechno děje. Samozřejmě tady není žádná tak závratná událost, která by to mohla způsobit, žádný fundament, který by podle mě byl zatím. Nicméně je tu pár věcí, které to teoreticky mohly způsobit, a první z nich je ten chaos, který způsobuje Bitcoin Cash, respektive ten hard fork, ta kryptoměna se bude vlastně dělit na dvě, a to může způsobovat trošku paniku v trzích, protože je to kryptoměna s velkou tržní kapitalizací, a jde o to, že v momentě, kdy vlastně nastává ten hard fork, tak je větší pravděpodobnost toho 51% útoku vlastně těch těžařů, a trh tedy na tohle to může reagovat negativně. Další věc, která teoreticky může hrát roli, je to, že těžaři přestávají těžit, jak vlastně cena jde dolů, tak oni přestávají těžit a začínají prodávat vlastně Bitcoin i za nižší cenu, což opět může mít dopad na sražení ceny, a vlastně se roztáčí celý ten to domino toho, že výprodeje způsobují ještě větší výprodeje, a proč by tedy ty těžaři přestávali těžit. No, je to z toho důvodu, že když prostě cena je kolem 5800, tak se to sotva vyplatí, a některým už se to ani nevyplatí. Samozřejmě záleží na tom, jestli to dělají ve velkým, nebo jestli jsou menší, těm větším se to vždycky vyplatí víc než těm menším, a ty menší většinou zastaví jako první. Další důvod, proč se to teoreticky stalo, mohou být spekulace na burze BitMEX, což je burza, která umožňuje obchodovat Bitcoin až se 100násobnou pákou, což samozřejmě pak, když tam někdo dá pár milionů dolarů, tak a obchoduje to na 100násobnou páku, tak to je skutečně na nářez, a věřím tomu, že by to teoreticky mohlo spustit takovouhle reakci.
Další potenciální důvod je ten, že se blíží konec roku a spoustu lidí očekávalo to samý rally, jako bylo na přelomu předchozího roku. Tudíž je zde zklamání a ty výprodeje, prostě lidi tomu přestávají věřit, zase cítí emoce, že vlastně, že už mají pocit, že se to nikdy nezvedne, že už to půjde jenom postupně dolů a dolů a dolů. No a z toho důvodu prostě opět výprodej způsobuje další výprodej a vlastně to jakoby padá a lidi si myslí, že to dno může být níže, třeba na 4000 dolarů nebo níž, to prostě nikdo neví, ale celkově ta nálada sama o sobě, to, že se ten bull market, na který každý čeká, že se neděje, a to ani když se blíží konec roku, tak tohle to klidně mohlo způsobit ten fakt samotný, že to prostě klesá. Další info tady mám o dvou velrybách, týká se to burzy Binance. Jde o to, že Bitcoin v hodnotě 618 milionů amerických dolarů byl přenesen z Binance na neznámou peněženku a to je skutečně velký pohyb a to taky teoreticky mohl způsobit ten pokles, protože když z tak velký burzy odejde takový množství Bitcoinu, tak jelikož Binance zná a používá opravdu asi většina z vás, tak samozřejmě to dává smysl, proč ty trhy můžou reagovat, protože Binance je skutečně mezinárodní burza a hlavně má jméno. Další pohyb byl Bitcoin v hodnotě 59 milionů amerických dolarů, které odešly z Bitfinexu na neznámou peněženku. Zde vidíte tu konkrétní transakci, o které jsem mluvil, ten Bitcoin v hodnotě 618 milionů dolarů, tak tady to vidíte černý na bílém přímo na blockchainu, dávám to do odkazů, můžete si na to kliknout, abyste to viděli hezky na vlastní oči. Děkuju za poslech videa, jestli se líbilo, dejte mi like, sdílejte, okomentujte, jak to vy osobně vidíte a jestli jste investoři do kryptoměn, určitě se nezapomeňte přihlásit k odběru. Děkuju, přeju pěkný den či večer.